žádný nováček, teď mi to nenápadně připomněl, ale když jsi vzpomněl na výstavu, co tady měl před 10 lety, asi 10 let, už dnes již zanikla Galerie 36, která byla na Floře, a která, kterou provozovala Lenka Vítková, která vlastně byla impulzem pro to, proč jsme založili vitrínu Bělisko. Provozu. To je jenom taková jakoby, věc na okraj, ta výstava se měla zachrytí. Byla to moje první výstava. Tak to snad úplně, že není pravda. Pak se Richard ještě objevil vlastně výstavně v rámci Čelitky animovaného filmu v roce 2011, kde tady udělal takovou jako velmi pro mě silnou světelnou instalaci. A nyní ho teda vítám zde. Trošku jsme avizovali v programu, že vitrína bude jakoby reagovat na ten samotný prostor, proto se to jmenuje prázdná. Vlastně Richard plánoval, že jakoby nějakým způsobem se vyjádří k tomu, co v těch vitrínách třeba nebývá, nebo co po nich jako zůstává, nějaké takové ty zbytky a sedimenty toho, co tam je, když ty výstavy nebo různé prostě propagační akce končí a podobně. Nicméně pak teda došlo k nějaké proměně, ta prázdnota tam vlastně je. A vidět teda technologicky zase trošku jinak posunutá. Tomu bych už se nevyjadřoval a vlastně v tomto ohledu bych předal slovo Richardovi. Jenom ještě taková malá technická poznámka. Protože jste snědli všechny jednohubky, tak už žádné nemáte, ale ještě je zde další chod. Je to výborná mrková polévka, ale tu si můžete dát až po zahájení této vernisáže. Takže děkuji a předávám slovo Richardovi. Já děkuji Sašovi a musím říct, že máte tady v Olomouci skvělého kurátora na haněče. Já jsem nejdřív na to kejf a pak jsem si uvědomil, že zítra jedu zase pryč a že to nezvládnu. A Saša pár obratnými slovy mě prostě ukecal a jsem za to rád. Ale zároveň jsem opravdu nenacházel čas a to slovo prázdná, no, nechci to jako zlehčovat, ale když asi kurátorovi nazvete, že ta výstava bude prázdná, tak jeden by se mohl leknout a já jsem se tak tím pádem ničemu neuvázal. Takže kdybych nepřijel, tak nic tady nebylo, tak pořád to asi sedí, to prázdná. Ale samozřejmě to jsem nechtěl a ta, jak říkal Saša, první impulzem bylo, že mi se vždycky líbí ta estetika taky těch lightboxů a docela často je člověk vidí na zastávce, že jsou někdy jako zničený, prokoplý a ono to je vlastně docela hezký, že to plexisklo, jak spadl ten plagát a je zlomený a pod tím vidíte ty vnitřnosti, ta zářivka, že to má několik vrstev a to vlastně něčem docela obdivuju a líbilo se mi to a chtěl jsem něco takového nějak zkonstruovat, ale nakonec, když jsem si uvědomil zase, jak je to tady zarámovaný, má to jinou kvalitu než ty lightboxy, jak na těch city lightech a zastávkách, tak jsem s tou prázdnotou potřeboval naložit nějak jinak. Tak věděl jsem, že budu pracovat s prostorem, proto tady jsou takové jako prvky nápomocné, jak ty lanka, myslel jsem, že tady vznikne ještě takový větší síť, takový grid, ale nakonec to nebyla potřeba, tak taková je asi lehká perspektiva na té prázdnotě toho podkladového lightboxu, tak snad to tam jako jediný zůstalo jako ta estetika toho lightboxu, to co známe z těch právě reklamních poutačů. A předtím nejdřív jsem myslel, že budu pracovat jenom s nějakou jednou vrstvou téhle polarizační folie, ale nakonec jsem právě z toho chtěl vytvořit objekt. Takže ta Bémiová smyčka, něco co značí, že jo, tak se tou nekonečnost a co je opak jakýsi prázdnoty, nebo možná je to prázdnota zase sama, tak se vlastně díky tomu lightboxu texturuje tím pozadím vesmíru nebo noční oblohy, spíš ale neříká, to zní až příliš jako velikářský vesmír. Ale navíc tam vzniká ještě ta hra tý negace a pozice na tom objektu. Takže vlastně výsledný je ten objekt, to, co se tady nám ukazuje, exponuje a točí. A skrz něj teda vidíme někam dál, ale je to vlastně spíš rovnou na tom objektu. Tak to je ta příjemná forma, že to sedlo dohromady s tím obsahem.
Určitě se neubráním, tak to rovnou řeknu, ač nechci podkrývat kouzla, to není žádný kouzlo, je to, radši to rovnou teda prozradím, jak tahle věc vzniká, to technologie všech těch LCD televizí a všech displejů, mobilů a tak dál, že na vrchním tom displeji poslední vrstva je tzv. Polarizační folie. Když si to sloupnete ze svého notebooku, ze svého tabletu nebo čehokoliv dalšího, tak je to jenom bílý, ztratí to obraz. To kvůli tomu, že to světlo vyzařuje z toho nepolarizovaně, takže jako je emitováno všemi možnými stranami a nám se to jeví jako opravdu jako bílé. A pak, když se podíváte z jakýkoliv vzdálenosti nebo máte polarizační bílé, tak se vám ten obraz zjeví, což je velice právě fantastický a působivý. A ještě působivější je to, že ta polarizace vzniká třeba v odraze ve skle. Sklo je přece jenom něčem nám bližší materiál než takovýhle sofistikovaný materiál, který si právě myslíme, že je tím záhadou, ale je to teda ta polarizační folie. Tak to tě asi k tomu. Tak je to světlo má tři základní vlastnosti, jak říkám i někdy studentům, a to je intenzita, barevnost a posledně polarizace. Tak tady to se týká té polarizace. Tak děkuju, že jste přišli a užijte si mrkvou polévku. A mrkvou polévku.